To je Frýdek Místek, že je tu přes 60 000 lidí, já jsem jeden z nás. Já jsem jeden z těch, co zde mají byt nebo bydlí v domech. V tomto městě já zvaný šachový týpek vyrůstám, v tomto městě hodně možností mám. Tímto songem vám nic nenahávám, v tomto songu já vám FM serva dám. Toto město je pro mě něco jak v šachách opěrný bod pro koně, něco jak pro model kurtěnka, šminky, pudr a nezapomenou na kabelku. Nechrání mě nic, žádný goratek. Mám několik zbraní, jako třeba holky, friends a text. Listou horu každý rok si vyšlapu a zhora chápu. Pro vlastně miluju Olešnou, Bašku, Ostravicu a Morávku. Jo, to je Frýdek Místek. Tady jako v jediném městě v celé ČR nepotřebuješ na MHD lístek. Proto miluju Frýdek Místek.